Dobrý den, já vás zdravím z posledního dne mastermindu, který právě skončil. Byl to poslední mastermind tohoto typu a to právě proto, že otevíráme Mindart Academy, kterou avizujeme už hodně dlouho dopředu. A bylo to krásné. Bylo to opět nádherné, báječné. Tady pod starým olivovníkem se děli divy. Za mnou vidíte domeček, kde jsme bydleli. Nádherná zahrada. Vždycky vybíráme místa na mastermind tak, aby byla co nejkrásnější, s nejlepší možnou energií, tak aby se tady lidem skvěle pracovalo, aby udělali co největší možný pokrok za ten týden. Tak věřím, že se nám to snad podařilo i jim, protože pracovali tak intenzivně, až mě to vždycky dojalo. Takže tak, jdeme s Petrem odpočívat, i s našima holčičkama a pejskem. Tak se mějte krásně a třeba v akademii na viděnou.